zasvítit levý osvětlení SPZ-ky. Tam taky ledky už jsem to rozdělal. To tam je normálně nalepené, takže to je smírku, zkusím to spravit. Jestli to bude svítit, nevím. Zkusím, aby to bylo vidět. Tady jak je ten červeno-černý, ne, červený drát. Tady tenhle červený drát. No, zaměř se. Tak. Tady ten červený drát. Tak vlastně proud mi jde tudy mě, tady. Ale sem, kde je to napájený, tak nevede. Tady je taková mezírka. Tady je takováhle mezírka. Tady je taková mezírka. Malinka. To zkusím spájet, tam doma je kápnu cín. A uvidím. Zadařilo se. Takže to drží. Zaliju to černým silikonem a lepím to. Zatrám zpátky. Super.